Hail to the king, baby. GG. Takhle dopadnete, když budete brát Top Dona. Molotov, díky za 35, Ališan, díky za 20 měsíců, děkuju. Takhle už něco zapnout. Toto mi, sklidni. OK. Proč jsem rovnou v levelu? Proč jsem rovnou v levelu? Ha? Proč jsem rovnou v levelu? Přece bych tu hru neukončil během levelu, ne ty vole. Protože jsi to rage nul. Jak jako rage nul? Jo, já už vím. Jo, nemáš pravdu. Máš pravdu. No já jsem měl ty dvě pivka. A po těch dvou pivkách já si nepamatuju, nebo ne, že nepamatuju. Já mám lehce mlhavou asi půl hodinu. A já vím, že tady bylo dono, řádění, konfet. Řádění, dono, konfety, úklid. Ale pak, ty vole, po tom, co tady jela show, jak debil 3 hodiny bez jediného slabého místa spolu se Skyfoxem, tak tady byl nějaký hrozný problém s hororovkama. Takže jsem musel tady opustit urychleně tento level. Už si na to pamatuju. Už jsem si vzpomněl, co se dělo. Tak, počkej, moment, jak se ta hra hraje. Jo, takže vagón. Upgrade no vagón. Tu jest tu nasát. A tady pro... Počkej, jak se dělalo? Jo, X-ko je rychlejší. To je malej, to je slabý kurz. Obojí je slabý kurz, půjč si víc peněz. A nechvílej zatím v sílu. Kdo najde sílu? U mě v pívu. Tyhle, ty kurzy stojí za vilíš, prdel. To Compound V ti nerobí dobré, měl bys ho vysadit. Compound V is our most valuable asset. Dobré, prodej tady něco málo. Upgrade mi koníky. Čau, Vojto, strčil jsem péro do cáklý holky, co mám teďko dělat? G, on to actually udělal. Hej, já jsem mu říkal, ať to nedělá. Chat, ať je mi Bůh svědkem, já řekl, ať to nedělá. Jo, mám ještě furt krtky a už mám i ten scanner, že jo. Yep, pindík. Poslední dny jsem sjížděl letošní hobo a myslím si, že mi chybí losíčky, dá tak tady povinné dýško ala jeden losíčko. Losíčky? Ty pič, je to furt ten Extreme Run? Ano, je to Extreme Run a ne, ještě jsem ho netrounu. Ne, za mne vejde to sivo. Já tam dal blbě, chat. Tohle rozšíř. Tady. Takhle. Teprve duben, máme čas. Tady to je na dvojku. Hele, už můžeme dělat plyňáka. A můžeme dát plyňáka doprava i doleva můžeme dát plyňáka. Takže tady je jeden plyňák, tady je druhý. Co je tohle? To je plyňák? Z teba nebude stavitel. Chat, kdo se ptal? Prodávej. Neprodávám teď. Čau, Top Dono balíček je top. Johany Simo, já jsem rád, že ti udělal radost. Já jsem rád, že jsi rád. David. Co vůbec říkáš na operaci Poštmistr s Kevillem? Já jsem to viděl už, když to vyšlo, tak to bylo hnedka na streamingu a... Ale jako nic extra teda no, nebyl jsem z toho úplně jako vlhkej. Ještě zkusíme něco najít, co je tady za cenu. Vojto, už když se probral, už je červenec a ne duben. Hovno je. Hoši, najděte ještě něco, že jo? Na Primu to vyšlo týden zpátky, jo, ale na digitálu to bylo hnedka, jakmile ten film vyšel prakticky. Dělej ty vole, vysaj to do poslední kapičky. Chat, kam to mám připojit, doprava nebo doleva, nebo se mám připravit na obě strany, názor? Já musím zjistit, kde je plyn. Chat, někde tady ještě přece musí být plyn, ty vole, tohle je málo plynu. Takhle, dáš webku dolů, uší šoupu. Hele, napojíme to doleva i doprava a vybereme si podle toho, jak to půjde. Aaaa, spillage! Resident Evil spillage za 3, 2, tak něco prodej. O kurva, o děvka, o čuráček.
Dobrý, tak. Dejte to zpátky. Je to už vysátý, nebo jak? Žádný plyn, jsme v prdeli. Je 1. září, tak počkej. Napojíme to tady. Chad, listen. 1:30, to je dobrý, že jo? To je dobrý. Pojďme. To tady uzavřít. Tady uzavřít. A napojit to a poslat to tam. Pojď. Pojď. Ukaž. Bacha na to, Vojtas, podle mě kopeš příliš... Ne, tady ještě! ...příliš hluboko. 1:40. Tak, tady. ...a vládu USA. Pojď, ještě, tak, vejš s tou cenou. Jsem to dojebal hodně. Už tam prodávejte. Pojď. Výborně. Za $1.70, $1.80, $1.60, tak, počkej, už jsme asi v píči s cenou. Tak zbytek tam ne. Ale vyčerpal jsem plyn, bylo to trošku premature spilling, trošku premature cum. Čau, to odsude v té videohře, viděla co nejvíc peněz, jak na tomhle streamu, tak v té videohře. Nic, teď už jenom počkáme na lepší kurz. Listopad. Hail to the king, baby. Kdo mi dá dobrou cenu? U tohoto střelím. Vlevo to bude dobrý, let's go. Tak, hotovo? Hotovo. Daří se to ovšem jenom ve videohře. Mrtky! Můžete kurva přestat mluvit o tom Top Dunu po 3 hodinách? Četeři, klešeři! Čet, kdo dneska zmíní Top Duno? Kdo reálně zmíní dneska Top Duno? Modi, to je jediný to, co dneska dáváme permu, okej? Okay? Klidně napíšou to slovo. Vyměň diamant za plus 2 týdny. Ne. Ale teď půjdeme do té nové oblasti, takže tam musíme dát tomu týpkovi diamant. Ne, on byl diamant vedle trubky, ty píčo. Ale já mám 2. Vojta, jasně, ale je to doslova po skoro 4 hodinách. Dobrý, že? Dobrý. Čau, Vojto. Po finálním streamu bych čekal, že tam bude 1-0 navíc. Ty seš ta 1-0 navíc. Bohužel, seš v mým chatu. Ale, pohoda. Jako i tak dvojitý V. Chat i tak dvojitý V. Co chcete, vole? Boys, kde jsou moje Včka? Já vím, vy víte, jak jsem náchylnej na svoje dvojitý Včka. A já chci svý Včka. Neskákal jsem ze zasranýho letadla a nepřešel jsem hory jenom proto, abych poučoval svůj chat o spamování Vček. Můj chat ví všechno o spamování Vček. A proto mi každý jeden HiZ buy a každý jeden AG buy drží a dluží 50 dvojitých Vček. Tak, moje továrna má nový equip, aby jsme vylepšili velikost plynných kapes. Zima se blíží. Jsme ve sněžné lokaci, má menší plynné kapsy, ale je tady možnost, jak je zvětšit. Do píči, já mu měl dát ten diamant, ty vole. Já teďko jdu naslepo. OK, chat. Juicer, potřebujeme juicer. Kde bude juicer? Ať Top Dunor rozhodne. Izins? Sever, jih, východ, západ, kde? A1, ticho, pičáci. Izins píše na východ. OK, dobře. Dobře, já to zkusím, já se bojím, kámo. Já mám strach. Čet, já mám strach. Co když nemá pravdu a nevydělám tam ani dolar? Co potom, čet? Děkuju Majku za 39, Adame, dík za 15. Já se strašně omlouvám za to, co teď udělám, ale udělám to tak jako tak. My name Jeff. Díky za 84 měsíců. Kadihlávek, dík za 50. Děkuju za dalších 50. Spooker, dík za 100. Yo, what's up? Yo, what's up? Termál. Aktivuj všechny jointy a díky tomu se plyn rozšíří. Ty pičo, to je ono. Rychlost. Jo, díky tomu drilluješ rychle. OK, termál chceme. Pak chceme
Termál na dvojku rovnou. To jde až na trojku! Tady dáme speed 2. Pojďme to nechat u tohohle. Dvojité V. Denny, díky za 50, dvojité V. Pro tebe hodně štěstí dneska v točaléře. Stocks, na to seru. Nepůjde vlevo pod 78, nepůjde pod 69. Hahaha! 69 je tak funny, to musím koupit. Spillage fine, I don't think so. Kolik prodává? 5%, to je kokot. Nic, Jimbobe, kup to. Je to 5%, kup to, vole. Kup to, vole. Kup to. To je debil, já to kupuju. On mě nechal to koupit. Ty vole, 5% za 22 tisíc, to je debil. Sestra Mia, čau. Vojto, když teď nebude žádný spiliš, dám ti 10 sabů. Dobře, beru. Beru. Můžu mu dát, počkej, je tady ten týpek, který můžu dát ten krystal. Looking for a piece of land. Ano, tady máš krystal a na příště by mi to měl ukázat, že jo? Kde to je banger. Děkuju, pa, děkuju, sestra Mia, děkuju. Chat, teď udělám takovouhle plynovou kapsu, takovouhle. Bere se tohle jako simping nebo ne? Jenom kvůli tomu, že to je ženská? Chat, to je sexistický, plus tenáckové, plus L, plus maidenless, plus ratio. Tyba, já zvětším tu plynou kapsu. Proč se nesmí říkat top dono? Byl snad víkendový opilej refund? Ne? Ne? Neby, proč by byl? Když dáš nad 80 tisíc dolarů, na jedný mapě dám ti 5 bábů. Ty pičo. Hoši, ty vole, vy ty věci, které mi říkáte, já. Já mám příkam. OK, dobře, to nevyznělo. Ne, v mojí hlavě to znělo líp. Představte si, jakože to řekl Deadpool. Tady americká armáda. Doslechli jsme se, že jste narazil na ložisko RI teda, že potřebujete zavést demokracii. S těžbou I teda zavedením demokracie. Nyní můžete upgradeovat rig, aby driloval rychleji. Jo, tady za 5 bábů. Tady odsud to zrovna dej do tohohle. Čau, když dneska ukončíš stream před půlnocí, nepošlu ti nic a budeš gay. Tyjo! OK, to je... To zní docela krutě. Už to je zelený teďko, má to nějaké to. To zní jako absurdní nabídka, Miss You Candy. Ridiculous offer. Mr. Schultz? Hej, proč to je zelený? Kurva, ten je thick. To je tak thick kapsa. To je thick, že by mi v ní pravděpodobně zmizel celý můj... plat. Co jste mysleli, že řeknu? Tak, moment. Srpnový volt kódy nahraný. Děkuji, pane. Parararara. Hej, co ti je dneska? Jsi kokot 123? Co myslíš přesně? Co se děje? Chat, co přesně? Ha? Kde je plyn? Tak tady nic, tady je shooter už. Tohle to rozšíř, tohle taky. Můžeš rozšířit ty plynné kapsy, jak chceš, ale ani všechny zásoby koupí a ti tvoje IRL kapsy nerozšíří. See tu, že tvoje peněženka nikdy nebude mít, ty strie, oil celé. Hail to the king. Já mám pocit, že jsem si koupil na píču pozemek, boys. Já prostě mám, já jsem ty vole, já mám to nepříjemný tušení, že jsem koupil na hovno pozemek a teď ty vole tady můžu sítovat jak chci, ale vytěžím hovno. Tady lec jeden. Upgradení to skrz kámen a jedem. Máš za sebou bílo, proto je to zelený. Oho.
Dobrý, já vidí někdo ten plyn, ty vole. Tady je plyn, nevím, jak ho budu rozšiřovat, když ty vole je okolo toho kámen. To je úplně na píču, to je absolutně na píču placement. Čau, to dva chlapy nemůžu otěhotnět, s tebou bych to ale zkusil. Aha. Tak, tohle to rozšíříme, tohle to bude potřeba vycucnout, ty vole. Ve skutečnosti je to možné, říká Dr. House. Doktor for House. Tady to protáhni. Dělej, ale cucej to rychlejš. Proč se to tady srazilo? Počkej, já to obejdu. Tak. Teď potřebuji, aby ta kapsa vyrostla. Což se stane takhle. Validní strat. Je to validní strat. Koukej, jo. Takhle. Je to naprosto perfektní. Proč tam je diamant? Proč je diamant přesně? Kámo, to si děláš prdel ze mě. Tak rozšíříme prej hovno. Dobrý, dej do piči, co jsem to udělal, kurva. To je nejhorší, ty vole, start levelu ever. A hlavně už je září, já to nestíhám ani za hovno prodat. Tak, teď to celý zavři. A začne to vysílat teplotu na to, aby se tady rozšířil ten plyn, ta plynná kapsa. Co to je za To je mikroskopický plyn. Cena je 69, rychle. Já jsem tak moc kupt. Já jsem neuvěřitelně kupt. Rychle něco prodej. Tak. Maka na spilič. Mikroskopický není jenom ten plyn. Tam je potřeba všechny koně. Upgrade rychlosti, všechno. Ty vole. Chat. Už je listopad, this is it. OK, musíme to prodat teď hned. Close it. A open. Natáhni ho. Pojď. Vlož ho tam. Ty pičo, to je ono. Jo. Prodej to tam. Pojď. Do it. Všechno tam. Krásný. Hele, 2,5 jsme píknuli, nestíhám prodat. 53 tisíc, hele, chat, na to, že tam byla jenom jedna kapsa, tak to nebylo tak špatný. Hej, chat, na to, že tam byla jedna kapsa, tak to šlo. Uzavření okruhu zvětšuje kapsu s plynem, že jo? Ano, přesně tak. Ani ne 55, ticho, nikdo nekomentujte. Nebyl žádný spilič, mimochodem, ale neprodal jsem vše, no, jakoby, je mi líto. Na příští mapě to zvládnu, já teďko budu vědět, kde je nějaká, která má fakt hodně, protože jsem ho uplatil tím diamantem. Tak ukáž. Son of a bitch! Chat, jak to, že vědějí, kam jít? Takhle, tak, teď mu dám diamant, jdeme na land auction. 55, 51, je měl 47, to si děláš kozy. On ukazuje, že to je tu? Ty vole, to bych věděl i bez něj! To jsou debilové. Ha! To jsou idioti. Dobrý, tak, tohle je easy. Hoši, teď vám ukážu pulzující, zvětšenou, žilnatou plynovou kapsu. Tak, 1%. Tohle je za 1%, jo? Děkuju mi, jo, každopádně za Stream Element Sub, Pihuju, dík za 26, Jirko, dík za 2 roky, Alkyzel, dík za 61, Detox, dík za 10, Hydrogenová bomba, dík za 50 korun. Děkuju, chat, za vaše suby, resuby, že jste dorazili na stream, doufám, že se tady dobře pobavíte. U videohry Turmoil, protože teď.
teď já vytěžím takový ropy, že z toho budete stopořený, pokud v sobě máte byť jenom špetičku kapitalistu. Tak, ještě rychlejší růst plynu. Nepůjdu pod $1 za 5 táců. OK, I'm going all in. Kupuju to, chat. Going all in. Já to actually kupuju, napojíme to doprava. Uděláme takovou plynovou kapsu, že všichni budou říkat, pane bože, dítě, to tak velké. To udusí půlku. Ty pičo, já bych málem řekl. Já už vím, kdy humor má svoje hranice. Kapitalismus selhal kvůli tomu, že mi nechutná Starbucks chleba a je moc drahý. Frazio, prosím, můžeš... Já jakmile začíná zpráva čekla od emotikonem od tebe, tak reálně ji nečtu, OK? Hype train! Let's go! Megustodík za 57, Kenny za 82, Vimlísík za 72. Ty by byl perfektní čas na to giftnout těch 10 subů za to, že předtím nebyl žádný spilič. Dle mýho názoru. Protože jako hype train je hype train. Tohle je docela Red Dead Redemption 2. Red Dead Redemption 2 si přeje, aby bylo tak based, že ti dovolí vykořisťovat. Čau Vojto, furt si za 1002 koruny neskrátil ten song? Ne. Ten alert jsem neskrátil. Ten alert je stále v director's full cutu a to se nezmění. Nechám ho takhle nadál. Holy shit. Lolo, to bylo furt jenom 1K. Nemluv na mě, hydrogenová bombo. Už tomu nechci mít nic společného. Skyfox je tu! Ten blázen dorazil. The man, the myth, the legend. Počkej, ne, tady, jde vpravo. Ale tohle je juicer jak blázen. Tadyhle si je vpravo dole plyn, ten musíme dneska zvětšit. A co tady? Já vidím, že máváš, ale nevidím na co. Jo, tady to je. OK. Tak, druhá věž jde sem. Ale bude potřeba možná drilling skrz kameny. Tohle dej rovnou na trojku. Tak, výborně. Tady to spojíme, super silo máme jedno. Potřebuju tady tu kapsu a potřebuji hned. Jak velkou ji uděláme, chat? Máme lepší drilling speed. Hele, uděláme ji, nebudeme troškaři, uděláme ji takhle. Takhle velkou. Uděláme ji huge, jak by řekl Donald J. Trump. Do prdele, třeba by to sjelo trošku dolů. Záleží, jak moc si potřebuješ kompenzovat. No, takže huge. Huge! Tady ještě, to tady na dvojku. Tak, tady něco málo střel. Wow, bacha s tím stylem, bro. Tak, tady to potřebujeme zavřít. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Už se zvětšuje. Jo, už roste. Tak, druhý super silo. Zrci, kde je další? Pojď tady, co nejvíc semhle. Ne? Pojď, vejde se tam. Yes! Chat 3, super sila. Výborně. Tak, pošle tam pár krtků. A řekni mi, kde jsou další šmakocinky. Ty vole, tadyhle si je. Oh, tady je další. Na trojku, na dvojku. Tady ještě něco. Ty pičo! A podívej se, jak mi roste, ty vole, jak mi roste ta plynná kapsa. Teď někdy musí ještě jedna, ne?
Neříkej mi, že tady je jenom tahle. To kolik je tam toho plynu? No já ho zvětšuju, já zvětšuju, zvětšuju plyn. Tak, nevidíme cenu ty kk, dobré černé, ovládejte se, jo. Hele, já jdu teďko doleva, abyste viděli, jak moc se zvětší ta plyná kapsa. Já chci, abyste to viděli. Tohle potřebujeme zvětšit. Tak, všechno? Už nic dalšího? Chat, s takovouhle plynovou kapsou věřím, že budeme prodávat za 3 dolary. Ano, řekl jsem to. Řekl jsem tu posvátnou obrovskou cenu a trošku jsem se vzrušil, když jsem na to jenom pomyslel. I'm touching myself tonight. Kolik máme? Dobře, máme září. Prcneme to vpravo, protože tam je ta cena kepnutá na dolaru. Tak. Jsme připraveni. Jestli si myslíš, že dáš 3 dolary, jak to není plyn, ale koupím, co ti uniká. Dám 3 dolary. S kepnutou cenou dám 3 dolary. Bez čepice sáka. Tak, všechno máme vytěženo. Super sila jsou ready. Máme, kolik máme? Vezmeme 20 koní, ať to tam stínou dopravit co nejrychlejš. Dámy a pánové, chtěl bych vám ukázat, jak se u nás hraje Turmoil. Let's go. Let's go. Chat, pause. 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 Začínáme prodávat. Jedem. Jeď. 2 dolary. 2,50 dolary. 2,70 dolary. 3 dolary. 3 dolary. 3,20 dolary. 97 000! Ty vole! Měl jsem načít ještě o trošičku později a šel bych přes 100 000. Hell yeah! Kurva, byl tam diamant. 90 000 dolarů profit! Plus hype ten level 3, let's go baby. Doslova Ryan Gosling, děkuju. Moc brzo, díky. Děkuju Ryan Gosling za 64 měsíců. Když už seš ten roplej magnát, už ti zbývá jenom vyjet ponorkou k Titaniku. Aha. Alright. Mohlo to být 100 000. Tichová frazia, to si reálně mohla být. A teď přemýšlím, co nejurážlivějšího bych mohl říct. Velký kus hovna. Díky za 22 měsíců. Sorry, jak se jmenuje, čet. Hruzás, díky za 20. Skyfox, díky za... Děkuju za 5 darovaných slibošů. Jdu zpátky semhle. Tak, máš konfety. Konfety. Ochu, já mám konfety. Na dalšího Skyfoxe. Hochu, já mám konfety na to, abych zaplavil tadyhle tu místnost konfetama, abych se v nich utopil. Hochu, já mám vše. Já skipnu tu část, kde se tam načítají peníze. Ty vole, to ne! Kurva! Koukni do banky, tam je report. Jo, no jo, vlastně měl by být, že? Report. Last year. Earnings, spendings. Jo, to jo, ale... Tam není vidět, kolik vydělali ostatní. Ne. To je tak na 7 silvestrů těch konfet. A nebo na jeden opravdu dobrý. Skyfox, díky za 5 darovaných, děkuju. Jaký bylo uklízet konfety naposled? Jako vždycky, nadlouho, ale rád to dělám. Anthony, tady máš diamant a řekni mi, kde je další ložisko. Restartuj celý hru. Proč se porovnáváš s ostatními? Porovnáváš se sebou? To je pravda, já jsem udělal personal best v podobě 90 000 dolarů čistého profitu. Jak nadlouho vezmeš vysavače, je to easy. Ne, jsi sováčem je to na dlouho, protože ty konfety jsou mrtky malý, dostanou se všude, plus ti zasekávají to, zasekávají vysavač. A uklízí to rád i metla. Metla nebyl v tomhle bytě více jak rok. No dobře byl, ale jako
Nebyl tady, Metla je v Olomouci, on nejezdí už ani do Prahy na schůzky. Metla je absolutně mimo už. Orin řeší 98% věcí. No opravdu, jako dle mýho názoru, Orin by měl být novou tváří celý firmy. Jak bylo na fotbálku? To bylo dobrý, já jsem si to užil mnohem víc, než jsem čekal. OK, hraje se o 6%, to je dost. Za kolik mám koupit 6 dolarů? Do píči, Lisa skurvená. Ale se má jenom 14%. Kdy bude podcast s Duklokou? To nevím. Asi jako ve stejnou dobu jako s někým dalším. Nebo jiným chceš, ne? Tady už mám všechny upgradey. Tohle nepotřebuju. Poražen osobou bez volebního práva. Shut the fuck. Tak, kde je další cinkatura? 61 byla tady a teď ukazuje, že je tu. No, tak hop. Budeš na fotbal v pátek? V pátek jdeme. Já i Radovan budeme zase ve fanzóně, jdeme na Slávku. Bude dost narvan. Bude nejplnější stadion Liberce, co byl za poslední půl dekády. Což je jakoby na druhý domácí zápas docela dobrý, vole, pod novým majitelem bych řekl. Jo, pojďme si to říct, moje reely to potahali. Tak je to pravda. Je to pravda určitě. Díky za fotku v neděli, ano. Ano! Tak, já chci semhle, protože mi to tady mi ukazuje, mistr podplacený. Mně třeba Radovan na těch fotkách vypadal jako docela velký díl skládačky. Kamu, já jsem normálně ten náš reel, jak tam řveme na ty fotbalisty, tak jsem to posílal Denise a říkám, hele, jak si ti to jako herečce líbí a tohle z toho jako prostě ani do koho nezajímá fotbal, jak si ti to líbí nějaký výtky a tohle. Ona mi na to doslova napsala jednu jedinou větu. Ten Radovan je tlustý jako prase. Ne, ono to bylo ještě horší, ona napsala, ten Radovan už je zase tlustý jako prase. Prostě ty vole, tam to je, takhle ty vole, na loupačce s tou váhou, vole. Ten vidíš prostě takhle, předsvakávají ty fotky. Proto tam přišlo jen 3700 Bravo Joy emoji, čekal jsem, že přijde aspoň 5K. Apple Komando, já ti říkám, teď jsem ti jako vysvětlil, že minulou ligu, tam bylo reálně třeba 1500 lidí. Minulou ligu tam nebylo tolik lidí na Spartu. Tam nebylo tolik lidí, jako tam bylo teď na první domácí zápas proti Olomouci, kde z Olomouci nepřijel prakticky nikdo a bylo den po Benátský, která je hned za Libercem, do 4 do rána a bylo na ní 40 lidí prostě na festiáku. Blázínek. Radovan si asi může stříkat na svoje kozy, přesně. Tak, Milfgaard, děkuji za Medla přijel, jo, to je pravda. A na Slavii přijede Chonkers, to znamená, Chonkers, když vezmeš rodinu, tak těch zbylých 1500 lístků by mělo jako jít docela rychle, ne? Na Spartu bylo 7,6K. Ne, no takhle, ano, to byl reportovaný počet, teď ho viděl dvěma a máš, kolik tam doopravdy bylo. Oh shit. Teďko můžeš drillovat super rychle. Lyrics coming at you with supersonic speed. Budou mizet poklice. My lístky nepotřebujeme, tak se dostaneme dovnitř. Co to je za černou... OK, dobrý, já nemůžu dokončit myšlenku. Twitch se dívá. N-
nebudu si kovat lístek, nakráčím tam s neonovou vestou. Prosím, myslíš, že Josh Hartnett v novém filmu od Shyamalana? Prosím, myslíš, že je prostě v trap na koncertu? Můžeš hitem zvětšit i ropu? Ne, nemůžeš. Bohužel. Bohužel to nejde. Tak, to jde rovno na dvojku, tohle to. Nejde to, můžeš jenom ten plyn zvětšovat. Ale pak je tam ještě mechanika v DLCčku s lávou a už jsem zapomněl, jak funguje. Ale s tou tam taky něco dělá. Poslal jsem donate, ale žádná reakce pro mě Chonkers přerušil. Chonkers, můžeš se ovládat, prosím tě, já tady mám i fanoušky. A tím myslím jako platící fanoušky. Tady rychle doleva. Jaj, teď je to zase rozdrobené. Počká, já celo vidím. Čuchám snad. Ty vole, krtek našel diamant, dobrý. Krtek normálně vyčmuchal diamant. DLC tím magma mění ropu na plyn. Spadnul dobrovolně sám do lolečka, můžeš si za to sám. Mohl si v klidu sledovat clash se mnou. Ne, Pavle, ty jsi prostě rozhodl, že budeš ty vole hrát volko. Tak si to sežer, píčo. Pavel je tak moc back. Tak. A co mi tady ukazuje, že tady? Ukazuje, že tu ještě něco je? Ona je tady ještě jedna. Už to vidím. A tady bude ještě jedna. Ty pičo, to je zas rozdrolený dohoven. Tak, tady udělám největší plynou kapsu v historii téhle videohry. Ty pičo, ta bude obří. Čau, je to čo reakce na Sibirská a State 12 Beef. Hele, Barbero, prosím tě, jak jsme mluvili o tom, že píšeš hovna na začátku streamu a že jsi psal hovna i v sobotu, tak tohle, co jsi napsal, je jedno z těch hoven. Už, tyve, už jsem slyšel, jak to znělo jak Iron Man. Aha, tady ještě něco je. Sorry, I'm sorry. Tyjo, ta je. Zavři ty trubky. Tady jste zavřený, ať tady vyroste ten plyn a... No pak jako, vole, doufám, že u... O, do píči, my nebudeme s těma prodat. Konečně řešení plynové otázky. Čeho to nepište ani z recese, vy blázni, chcete, abych dostal permu. Ok, na to neodpovídejte. Tam druhá kapsa. Jaká druhá kapsa? Son of a bitch! Tak, dáš dneska hororovku? Když bude 5K dono, tak jo, jinak na vás seru, vole, dělal jsem tady 3 hodiny kleše. Já už reálně jsem ztratil víru v lidstvo. Víru ve vlastní publikum. Víru v generaci Z. Dobré, Vojtas, ale co říkáš na to, že Robert Downey Jr. bude hrát doktora Dooma? Tak to je crazy. Píčo, to je. Mám pocit, že to je tak trošku povídka z druhé kapsy. Vizi, díky za 1.30, Maniaku, děkuji ti za 61. Jakube, díky za pohledíčku, malý příspěvek na ceny ropy, let's go. Zvětší se to ještě, nebo už jsme v piči? Roste to ještě, nebo ne? Já nevím, jestli se tady někde zaseklo. Nevypadá to, že už by to rostlo, že? Ne. No tak v tom případě. To pojďme prodat. Jo, roste. Já si myslím, že to je jenom placebo. Jo, roste, to dělá ten efekt. To by to nedělalo ty vlny, kdyby to nerostlo, aha. Tak, počkej, tady to zařízneme. Tady je teďko dolar. Proč to jde zrovna dolů? Pojď to napojit, tady to odřízni.
Kámo, trolí mě doslova ta cena. Trolí mě cenotvorba, ale co mám dělat, vole? Co mám dělat? Prostě to jdeme dopíchnout, jdu naříznout tu svini. Tak, pojď nahoru. Pojď. Připrav si 20 koní. Pojď, vejš. Stíháš prodat? Já stíhám. Tak, a pojď. $2. Ne, ještě to nech trošku. $2 ještě jde, tak, pojď. To je ono. Kolik máme? 80 tisíc! Šlo to. Mohl jsem to stínout trošičku rychlejš, ale dobrý. 80k je dobrý. 80k. Bylo to tam. Já zase kliknul, hej, já si jdu zpřelámat hnáty. Já si jdu kurva zpřelámat hnáty už. Já vždycky si chci kliknout na to, jestli jsem jako ty vole v té obrazovce a ono to pokaždý skipne, ty jejich, jak tím tam lítají peníze. Dám to. 4% share, kupuju ho. Dev Bance Report. Za kolik to koupil? Za 80 tisíc, 4%, tak jsi dobrý magor. Ti vykoupím pak celýho Henryho. Celýho tě skoupím! Viktore, dík za 8, děkuju. V bance je report, ale jenom tebe. Takže tak. Jim Bob měl tak 80 až 90. Aha. Podle mě keca. $40, aby jsme to prodali v absolutně perfektní chvíli. Jo. Tak, dáme mu diamant. Kepnu cenu na 88, anebo na 86. 86 je dobrý. Dost tak si prohrál proti ženský. Jo, a to mě nevadí. Vedle tadyhle. Co tam honíte ty vole, když jsou jasný nejlepší spot tady? Maurone, dík za 10, Viktore, dík za 8. To kolik utratil ty vole? Už tam ani není nejlepší místo teď. Haha, to je fucking dumbass. Brain dead AI chat. Ty vole, dneska je teprve 10 hodin večer. Jajajaj, teprve 10. Longjans, overworking jak blázen. Čem můžu dostat overworking do chatu? Ty vole, dneska jsem fakt přepracovaný, díky bohu za ten focus. Ne, naser si. Jak dohraješ tuto kampaň, tak se jde na DLC. Jako můžu jít rovnou na DLC? Proč stojí DLC? Já nevím, 5 €? Netuším, jsem ho kopal roky zpátky. Do píče! Já jsem kokot! Jsem nejhorší hráč turmo... Já nemám ani koně, já jsem debil. To je debil, no tak to jsem neviděl. DLC je lepší a ty jsi God Gamer, takže je čas jít na DLC. DLC je těžší. Jsou prostě nový extrémy. Ale já nevím, jestli na to reálně, jestli jako prostě nebudu unaven, chápeš mě? Ten Clash mě dneska fakt dodělal. Dobře, už to vysláj a jedem. Třebu najít plynou kapsu. Aha. Tyjo! To DLC se jmenuje Heat is On, podle mě tě je náš Javi. Po každopádně. Trojka. Čau, to slyšel jsem, že peníze mají podobný efekt jako kofein.
To je blbost, máš na to nějaký studie. Vojtíšku, díky za ty roky srandy. S pomocí tvých streamů jsem dal před 2 týdny bakalář. GG Turmoil je... Ale je to drobeček, ale já ho dokážu vykrmit. Já ho dokážu vykrmit, boys. I'm gonna make him thick again. Čum, jak se zvětšuje, ty vole. Zvětšuje se jak můj nádor v hlavě po kleši. Musíš dávat věž pod krky a věž mezi silo. Teď jsem tě nepochopil. Já vím, jak to, jako, jak to funguje. Ten, já jsem pičus. Já vím, co myslíš ohledně toho placementu. Tady ještě něco dalšího. On myslí jakoby, že ty ten placement chceš udělat podle těch ikonek, co jsou nahoře. Ono to funguje. Pravidelný povinný příspěvek pro krále kapitalismu. Dobrý den, pane Tomsi, děkuju za 50. Blin, dík za 50. Před 2 týdny jsem dal bakaláře. Moc hezké. Gratuluju, kamaráde. Bez záznam sklešuji na YouTube, to bejvá, no. To bejvá. Prdelní opice, dík za 3 roky. Chceš se stát za rok milionářem. To je fakt jednoduchý. Každý den si odlož stranou 2700 korun. To je v pohodě, to zvládnu. OK, a dál? OK, a dál? Oh-oh. Dáčkej, vpravo je lepší kurz. A dál? Ha? Proč jsem toho prodal tolik? Já jsem kokot skurvenej. Ty pičo, já jsem mega retard. Nemá, počkám teďko na nejlepší cenu. Beru to za $3. Let's go. $3.20. Ale jako jo, vole, vidíš, 70 000. Mohlo to být lepší, ale. Mohlo to být lepší, jsem nasraný na sebe, vole. Nedělám tak dobrý výsledky, jako jsem mohl mít, kamaráde. Je to prostě jako, je to nic moc, je to průměr, je to trash. Mohlo to být 100 000 na každý z těch 3 map. Mrtka, 1. Jsem dal blbě ty super sila, to mě hodně pomrdalo. Tak málo ropy, co zbylo 3HEAD. On zas prodává jenom 1%, to je clown. Byl to docela flop? Ticho. Ice cold, díky za 16. On koupil právě 1% za $77,000. Hej, je dementní, ví o tom, že ty vole se bude hrát o jeho procenta. A on musí, že jo, protože ten, kdo má nejmín procent, tak se pak prodávají jeho procenta. Diamant už nemám, takže jsem cooked. Cena nepůjde, pod 65 beru. Má cash flow jinde, bro, se nebojí o svůj cash flow, no. Hromada cashe, může si dělat, co chce. 51, 60, tak půjdem vedle toho, no. Uničím, Bobe, to je moje! Ty vole, ještě lísa se mi to sere. Počkej, kam jsem to, proč mě to hodilo semhle? Ha? Ha? Když jsem na to kliknul, ale neklikl jsem na to.
Ne, kliknu jsem na to, moji hoši. To bude top místo. Hej čet, já vždycky si myslím, že tady máte Saba a on je to ve zkušenosti ten Elden Ring Raging Wolf Helma emotikon. Já jsem si teď myslel, že Marie Kosic, Leon Kennedy 20, French Baguette i Mach Tan tady mají Saba a ve skutečnosti mají všichni Elden Ring badge. No a to tady zkresluje, prostě zkresluje to odhad. Můj odhad Sabu. Je to jak počítat fanoušky na Slovanu. Blbý, já nemám nic. No to je v pohodě, tebe poznám. By the way, když dáš na Land Auction, tak před stock, tak si já i koupí upgrade před stock auction, takže mají méně peněz na stock. Nemáš posuzovat lidi podle Sabu, no? To není pravda, já neposuzuju podle Sabu, já je diskriminuju. Tak, počkej. Takhle. A takhle, teď se to tam vejde. Určitě. Hail to the king, baby. Jdu klikat dneska stream. No, už overworkuju. Ani jedno XD chat, ani jedno... Ok, dobrý. Já vypínám tu hru a restartuju ten level. Já už vím, kam to musím dát, tak aby tam vešly ty super sila, takže to... Jako, hele, bait hajzet, už teď overworkuju moji hoši, takže... Prakticky se může stát, že po každém levelu budu tak unavený, že už nemůžu pokračovat. Ok, držte piču, chat. Chat! Shut the fuck up! A, pojďme něco střelit. To bych si musel vytrhnout kabel ze zdi. To bych nikdy neudělal. To je jasný. Tak, půlní tohle, půlní tohle, tohle, tohle. Bum, bum. Bum, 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 bum. OK. Jsi přepracovaný, přesně. Kámo, mě to vyteče. Já nechci, aby to teklo všude po bradě. Klidně choď spinkat. Jsi přepracovaný. Už jsi přepracovaný. Če je tomu tak? Jako je pravda, že má, jako je pravda, že má pravdu. Herr Vojtas, vielen Dank für dieser Gäste. Wir haben in Polen... To právě, že tam na co? Na to až něco najdou. Což momentálně je hovno. Dobrý no. Ty vole, ale vidím dvě kapsy. Skvělý, vole. Určitě vytáhnu cenu na 3,5 dolaru. Nebo taky ne. Jdi do píči! Dwayne The Rock Johnson mě trolí. Co to hrají za sračky? Plasmomandias! Ty píčo, tak to mě poser, to je nejvíc náctiletej Twitchlik, ty vole, tenhle rok. Plasmomandias, no já se poseru. Ty píčo. Ten byl dobrý, jakoby. No, jako jsme v píči, vole. Tady se mapa je hodně v kundě, nebo
Já tenhle rane kůk, ty kde byl, no. Já to nestíhám prostě, já nestíhám nic, vole, na této mapě. Není to tak velký, pak to pomalu roste. Ano. Clash stažený a bylo podáno trestní oznámení, plus nahlášeno na YouTube. Můžete také nahlásit to video za nenávistné projevy. No a neměl by se nahlásit toho jednoho konkrétního týpka. Je to v píči, tahle mapa, tohle je prostě tragédie, ty vole. Jsem z toho zklamán. Zklamán z tohoto runu. G fucking G, no. To je mega špatný, mega špatný. Mega špatný, ty vole, to jsem posral neskutečným způsobem. Nejhorší actually, nejhorší místo, já to ani nechci vidět. JÁ TO ANI NECHCI VIDĚT! Race for majority of stocks is getting exciting. Pamatujte si, první osoba, co má 50%, se stane novým starostou. 7%, ty píču. Nekupu to, seru na to. Stoka! Henry 20, ty veď, mám oba 25%, takže se budou přerozdělovat Jim Bobovi stocks. Jim Bobovi stocks se budou přerozdělovat. Ty pičo, 29, to je takovej průser do kundy. Já jsem byl v chatu a předsvaknul jsem se. Když jsem nadsvakal zpátky na tu obrazovku. To je zbrusenová strategie, já chci být průkopník. Hail to the king, baby. Jojo, to nebyl throw, kurva, to nebyl throw. Já to netrouvuju pro content. Nebyl to throw, čen? Nebyl to throw, okay, čen? Tak, ne, ne, ale ty sila trolíš. Netrolím ty sila, kurva. Teďko si myslím, vejdou dvě v pohodě. Vidíš? Tak. Suck it. A let's go. Tady máte ještě dobrého, mý přátelé, potřeboval bych najít Olemes, Olemes, Caius Bonus. Co pak to tady máme? Tak na tomhle pozemku nebude ropy ani na jedno super silo. Jasně, že bude. Caius Plinus. Tady potřebuju drill through the rock. Ať to tady dnes můžu napíchnout. Tak, webku můžu dát semhle.
A nemám žádný prachy, jsem cooked. Máš chuť někdy zahrát znova Dying Light 1? Každý den s tou chutí bojuju. Co tady ještě máš? Prodej mi tady něco aspoň. Plyn tam je, ne? Kde? Nevidím nic. Nevidím nic. Tak, nacucej. Ty vole, on tady ale furt jako mává na něco. Tady je něco malýho. Ne, tady je normálně ropík. Tady je ciropex. Ty vole, já jsem prázdnej. Úplně vyprázdněný koule a mám super silo a půl a tady je ještě jeden plyn. No, tak to je docela na piču, jako nebudu lhát. Tak asi počkáme, až to vyroste. A pak to prostě ty vole dotáhnu. Asi semhle. Ale musím si ještě půjčit. Na prdel poznáš předověk. Najdi toho plynu co nejvíce, bude se nám v 20. století hodit agri. Pojď vole, jdeme to po. Pojď to už boostnout tu cenu. Hail to the king, baby. Pojď. Ještě. Pojď. Ty vole, 360. Kurva, jak jsem vytáhl 54 táců, ty vole, z té mapy. No jak jsem vytáhnul. Ale budu hodně spácet. A 45 táců jako z tohohle, bych řekl, že je docela dobrý. Já na to furt klikám, kurva, já nevím, co dělám, pičo. Já fakt nevím, co dělám. Actual ADHD. Tři super síla by byly za 130k, podle mě ono. Tak, land auction nejdřív, ale to, že si vypálej pár peněz, není zase jakoby to, že jo. Tak. A jdeme pro Stux. 3% jenom spím, hromadím peníze. Jako 3% a 130k, ty vole, vymstí se ti to, kamaráde, a vymstí se ti to brutálně. Ta prdel pozná středověk. Točka. Díky Mikase za 50, čus. High five, díky za půl roku. The Shoot, díky za pájdičku. Zoner, díky za 3 roky. Definitely, díky za půl roku. Tak. Chat. Jestli se teprve 11. Ale já to pro dnešek zaříznu. Já to pro dnešek zaříznu.